Chtěl bych modlitby za správné rozhodnutí. Takže potřebujeme boží moudrost, potřebujeme zjevení. A zjevení, věřím, že přišlo. Děkuji Ježíši. Já vnímám slovo od Pána. Pojď ke mně, můj synu, do mojí blízkosti. V pravý čas tě vyšlo. Vnímal jsem prostě, že nesmíme předbíhat Pána. Že někdy je to úžasná věc, horlivost, ale je potřeba to dělat prostě na boží pokyn, na boží vedení. A já se za to modlím. Já se za to modlím, za Michala se modlíme teď. Ve jménu Ježíše Krista, aby dobře slyšel tvůj hlas, Pane Ježíši, aby slyšel tvoje vedení. Já mám teď vidění, že jak někdo hodil ti na provázku kost, jo, ale byla na provázku, jako když si dělají srandu z někoho. To někdo je nepřítel. Takhle ti hodil před tebe, aby ses na to chytnul. Aby ses na to chytnul a naskočil na to a chyto a myslel si, jo, to je ono. Potřebuješ, a ty to žádáš, za správný rozhodnutí. Děkuju, Pane Ježíši, že Michala uvedeš do těch věcí, že mu dáš rozeznání, že mu dáš rozlišení, co je od tebe a co dává nepřítel. Co dává možná jeho touha. Pane, děkuju ti, Pane. Děkuju, já se modlím za rozlišování z nebe. Haleluja. A díky, Ježíš, díky, díky, díky. A věřím, Michale, že je pro tebe teď naprosto klíčový trávit čas v boží přítomnosti. U něj, učit se od něj, být s ním. Haleluja. Díky Ježíši, díky, díky Pane. A modlím se, Pane Ježíši, že ty, i kdyby Michal někde po té kostičce skočil někdy, protože se učíme, že mu to ukážeš, že vstoupíš do toho, že přijdeš do toho, že ho nenecháš se s tím mařit čas, že to pozná. Děkuju ti Ježíši, Pane. Chválím tě, že ho miluješ, že vzácný v tvých očích, že si vážíš jeho srdce. Díky, Pane Ježíši.